Tak máme naraženo, teď to tady dám na vozejk a jdeme si do udírny. Dělám to dobře, pane šéf? Samozřejmě, že to děláš dobře, dobře. Takhle v sobotě člověče tady dřu, jsem mohl být někde u rybníka. Teplo na to je. V Třeboni někde, to je kousek, ne? To je hned vedle. 12 kilometrů. A já teď tady tohleto. Teď jdeme do udírny a vyudíme si to a uvidíme se, až budou hotový asi, ne? Nebo? Asi jo. My to máme v udírně, koukáš, že používáš mounting. My jsme byli s žákama se podívat ve výrobě, jak to vůbec vyrábějí ty udírny. Hele, čím tady udíš? Jaký máš štěpka? Co používáš? Udím tu bukovějma štěpkama. Jo. Takže jedeš na štěpky normálně. Štěpky. Žádný studený kouč. To je super. Tak co, nebudou už hotový? No takovou chuť Za 4 minuty. Tak za 4 minuty jdeme na ně. No teda, hele, ty jsou normálně, pojď se na to podívat, to je jak zlatý, ty to jsou krásný, hele. Hele, fakt to vypadá krásně, Peťo, to se ti povedlo, hele. Nechceš ochutnat teplej? Hele, já bych ochutnal, jo, ale musím být férovej, takže ochutnám až studenej, až budeme mít ty 3 vzorečky, jo. Dobré. Ochutnáme teplej jindy, hele, super, a fakt to vypadá krásně. Takže asi se přešel právě na to prodejnu a tam bychom teda zkusili to ochutnat. Doufám, že máme připravený třetí výrobek nějaký. Něco vím. Něco v rukávě. Něco vím. Tak jo, tak se uvidíme na obchodě.